Být vědcem pro mě znamená zažít ten úžasný okamžik, kdy objevím něco zcela nového. A v tu chvíli jsem já na celé planetě ten jediný, který to ví. Ale v houbách, zejména v těch saprotrofních, se arzen běžně akumuluje. To znamená, když budeme mít nějakou pečárku, žampion, tak tam můžeme běžně najít i desítky miligramů na kilogram, což už je vzhledem k toxicitě arzénu, jako by se dalo vnímat jako problém. A dokonce je známý hyperakumulátor arzénu, a to je baňka velkokališná. A tam se ty obsahy arzénu pohybují až do 1000 ppm, to znamená až skoro k 10%. Baňka velkokališná je ektomykorizní houba, která vytváří takovéhle krásné jakoby baňky, které připomínají takový rozevírající se tulipánový květ. Je to houba poměrně vzácná, roste na vápnitém podloží a byla dřív považovaná za jedlou. Někde, kde rostla relativně hojně, třeba ve Švýcarsku, tak tam se sbírala a občas se někdo jako lehce otrávil a nebylo jasné proč. A dneska se spekuluje o tom, že tedy ty otravy byly vlastně způsobeny toxicitou toho arzénu, který teda může být opravdu ve velmi vysokých koncentracích. A neví se o tom příliš. Tady ty obrázky jsou z České republiky, z Posázaví, ale ta houba má u nás jako lokalit, dejme tomu, jenom desítky, takže vlastně nikdy se u nás nezbírala a nejedla. Mojí nejoblíbenější kapitolou je stříbro. Stříbro je vzácný kov, drahý kov, jehož koncentrace v zemské kůře a v půdě jsou velmi nízké. Nicméně z nějakého důvodu je stříbro de facto prvkem, který je, houby mají vlastně v největší oblibě. Stříbro je významně akumulováno zejména opět v těch saprotrofních houbách, ale v kontaminovaných oblastech, jaké jsou třeba na Příbramsku, kde se léta zpracovával galenit a kde byla kovohuť, který chrlil obrovské množství olova a také teda nějaké stopové koncentrace stříbra, tak tam jsou ty koncentrace velmi vysoké. A dokonce známe už i hyperakumulátory. Tady je obrázek, který ukazuje distribuci koncentrací stříbra v houbách z čistých lokalit. Tohle jsou ektomykorizní, všímejte si jenom tady těch černých sloupečků. Tohle jsou jednotlivé koncentrační třídy, to znamená, to jsou koncentrační třídy miligramů na kilogram stříbra, které jsme nalezli v jednotlivých vzorcích hub. A tohle jsou tedy mykorizní houby, takže vidíte, že ve většině vzorků jsou ty koncentrace relativně nízké, ale že v některých případech přesahují i 20 mg na kilogram. A ze stejných čistých lokalit tady máme saprotrofní houby a ty vidíte, že se chovají úplně jinak. Tamže ta distribuce, přestože ty koncentrační střídy jsou stejné, tak tamže je výrazně posunutá tedy k vyšším koncentracím. Existuje několik druhů muchomůrek, jsou to staré muchomůrky, nepříliš běžné a relativně vzácné, které mají schopnost to stříbro hyperakumulovat. Konkrétně je to třeba tady ta muchomůrka šiškovitá. To je muchomůrka, která je tady z té skupiny ještě relativně nejhojnější. Lidi ji příliš neznají, pletou si ji s bedlama a běžně ji konzumují, pokud ji najdou, přestože ta houba vypadá trochu jinak. Vytváří veliký mohutný plodnice s kloboukem až jako takhle širokým. To je houba, která, třeba tady to je snímek z lesoparku na Klíčově v Praze, kde jsou koncentrace stříbra v půdách hluboko pod 1 mg na kilogram. A tady ty houby tam mají běžně stovky miligramů na kilogram stříbra v sušině. To znamená, ty koncentrace v plodnicích jsou, dejme tomu, až 2500krát vyšší, než jsou v tom substrátu. To je úplně jako fascinující číslo a my jsme na tohle přišli před několika lety a v současné době se snažíme pochopit, proč a jakým způsobem to ta houba dělá.
Tady máme ještě další zástupce, tohle je muchomurka ježatohlavá, která tu schopnost má taky. To už je velmi vzácná, tuším, že teďka bude i na seznamu chráněných druhů hub, takže to nám trošku zkomplikuje výzkum, protože se nebude dát sebrat. A tahle ta houba je muchomurka Vitadinyho, což je houba, která má jenom asi 10 lokalit v České republice a ta tu schopnost má taky. Ta už teda chráněná je, ale stejně ji sbíráme. A my jsme se nejdřív zaměřili na to, tady to není nutné studovat, každopádně teďka letos na jaře jsme publikovali studii. Já bych vám chtěl jenom ukázat, jak interdisciplinární výzkum tady to vlastně je. My jsme se nejdřív zaměřili na to, v jaké chemické formě to stříbro je v té muchomůrce vázané. A to znamená, na to potřebujete mít nějaký tým z Vysoké školy chemicko-technologické, který je schopný zkoumat tady ty věci na molekulární úrovni, na úrovni DNA. Potom je potřeba mít také nějakého mikrobiologa, který je schopný tady tu houbu napěstovat na miskách, to znamená, ta houba roste na Petriho miskách v umělé kultuře a dá se s ní experimentovat, dá se jí přidávat třeba to stříbro do média. A potom je potřeba někdo, kdo tuhle tu věc objeví a ty houby je schopen najít, určit a přinést, a to jsem já. A ukázalo se, že teda to stříbro se váže na proteiny, to znamená, jsou tam nějaké metalotioneiny. A zdá se, že to jsou dokonce nanočástice stříbra, to znamená, že to jsou nějaké úplně drobounké, nepatrné kovové částečky stříbra, které jsou obalené nějakým proteinem. A také nás zajímalo, jestli tady ty částečky můžou být nějakým způsobem toxické pro půdní organismy, což je pokus, který teďka probíhá. My jsme vlastně sebrali tady ty muchomůrky a biomasu jsme dávali do půdy a zjišťovali jsme, jestli má nějaký toxický efekt na půdní organismy a ukazuje se, že ten efekt nejspíš toxický je a že je velmi podobný koloidnímu stříbru. To znamená, zdá se, že ten materiál skutečně má jakoby, takové jakoby toxické vlastnosti a mohl by to být nějaký způsob obrany, možná proti bakteriím, možná proti něčemu jinému. Co se týče těch běžných hub, které sbírají houbaři, tak je otázka, jestli je třeba se obávat nějakých kovů, které by tedy mohly být nabohacené. Tak obecně v západní Evropě, kde jsou na tohle citliví, tak nedoporučují sbírat žampiony. Tady máme třeba žampion lesní a žampionů je celá řada druhů a je prostě fakt, že ty koncentrace rtuti a hlavně teda kadmia můžou být v žampionech poněkud zvýšené a jako pokud oni nejsou žádné hygienické limity pro houby, ale kdyby byly, tak ty žampiony by ty hygienické limity překračovaly. To znamená, je ale otázka, nikdo neví, jestli ten kov může nějakým způsobem nám škodit v okamžiku, kdy ho požijeme. A už nikdo neví, když sníte několik plodnic žampionů, které přes rok najdete, jestli má vůbec takovéhle relativně malé množství nějaký potenciál váš poškodit. Já si spíš myslím, že ne. Takže si myslím, že není problém sbírat houby a bát se toho, že by teda v nich byly těžké kovy. Ovšem s jednou výjimkou. A to jsou kontaminované lokality. Máme v České republice místa, kde je dlouhodobý velice intenzivní spad těžkých kovů. Jednak je to na Příbramsku, to znamená, to je celé několika kilometrové okolí Příbramy, kde byla kovohuť, a která vychrlila úplně neuvěřitelné množství olova, kadmia, arzénu, antimonu a všech možných dalších prvků. A na Příbramsku jsou ty kovy v těch houbách skutečně velice, velice zvýšené a lidi je tam sbírají. A pokud je sbírají dlouhodobě, tak tam lze očekávat, že to nějaký negativní efekt mít bude. Nicméně zase, když lidi vidí hřib, tak málo koho napadne, že by bylo dobrý ho tam nechat, protože ten hřib je plný těžkých kovů. To znamená, že lidi to stejně budou sbírat, ale my aspoň teda říkáme, že víme, že by se to sbírat nemělo. A zrovna tak jako na Příbramsku některé lokality na Ostravsku asi také nebudou vhodné, co se týče té dlouhodobé konzumace. Ale jak vidíte, tak i houbaření na haldách může mít své kouzlo. Tohle je struska. To je de facto vysoce toxický materiál jako odpad z kovohutě a v té strusce na Příbramsku běžně prostě rostou houby, takže lidi tam skutečně chodí a ty houby sbírají. Já bych z toho ta dobrý pocit neměl. A chtěl bych ještě se vyjádřit k jedné věci, která s tímhletím příliš nesouvisí, ale souvisí tedy se stopovými prvky v houbách a to je radioaktivita. Vy asi občas, nebo asi víte, že
je známo, že houby mohou být radioaktivní. Houby skutečně radioaktivní jsou, protože obsahují některé radioaktivní prvky. Jednak, nevím, jestli víte, ale draslík, třeba jako přirozený prvek, má přirozenou radioaktivitu. To znamená, už kdyby v těch houbách nic jiného nebylo, tak část toho draslíku tam vždycky bude svítit. Ale kromě toho draslíku, v houbách teda není uran, to už dneska víme, že ho je tam hrozně málo, ani thorium, ale jsou tam některé radioizotopy, které unikly při jaderných testech, při testech jaderných zbraních a zejména teda při havárii reaktoru elektrárny v Černobylu. A konkrétně jde o cézium 134 a 137. V dnešní době už jenom cézium 137. Dnes a letos na jaře obíhal Českou republikou takovýhle e-mail, který byl tedy, to je typický hoax, nebo někdy se tomu říká hoax, já nevím, jak se to vyslovuje, je to prostě internetová poplašná zpráva, která byla napsaná velice jako pěkně, skoro jako kdybych ji napsal já, ale je jako samozřejmě i nepravdivá, ale psal to někdo, kdo tomu relativně rozumí. A smyslem té zprávy bylo varovat před sběrem hub v souvislosti s havárií reaktoru ve Fukušimě v Japonsku. Tak já vás můžu ubezpečit, že z Japonska sem prakticky vůbec žádná radioaktivita nedorazila, takže je naprostý nesmysl se domnívat, že by teda na základě problémů v Japonsku my jsme tady měli vyšší radioaktivitu hub. Ale je fakt, že to cézium, které uniklo z Černobylu, tak to má poločas rozpadu něco přes 30 let. To znamená, ono v té půdě bude, než vymře, tak dejme tomu nějakých 300 let, tam bude svítit. A jsou houby, které dokáží to radiocézium naakumulovat do poměrně vysokých koncentrací. Není to náhoda. Ty houby, které berou to cézium, tak jsou houby, které jsou mykorizní a které právě si ho pletou jakoby s draslíkem a s rubidiem, protože to jsou prvky, které mají, jsou to homologie, mají podobné vlastnosti. Takže radioaktivní po Černobylu byly zejména teda některé hřibovité houby, to znamená právě ty jedlé a oblíbené. Nicméně už v 90. letech 20. století moji kolegové z Ústavu jaderné fyziky odhadovali, jakou dávku vlastně toho záření člověk může dostat, když bude, dejme tomu, ročně konzumovat tak asi 10 kg čerstvých hub, to málo kdo sní asi víc. A bylo zjištěno, že není absolutní důvod se obávat nějakého ozáření, protože to cézium, které skonzumujeme s tou houbou, tak v nás zůstává relativně krátkou dobu a odchází ven. A když porovnáme tu dávku, kterou dostaneme v té potravině, v té houbové potravině, s dávkou, kterou dostáváme z přirozeného prostředí kolem nás, které svítí velmi aktivně, protože všude všechno kolem nás je tvořeno z draslíku, uranu a thoria, tak ta dávka, kterou dostaneme v porovnání s pozadí, je velice nízká a de facto zanedbatelná. To znamená, nedá se předpokládat, že by na našem území byly potíže kvůli teda konzumaci hub. Ale pochopitelně na Ukrajině třeba, kde ty spady toho cézia byly podstatně vyšší, tak tam jsou ty aktivity velice vysoké a tam samozřejmě houby z Ukrajiny, teda, kdyby se konzumovaly, tak tam by byl v těch oblastech, které byly zasaženy tím radioaktivním mrakem, tak tam by byl problém. No, já se zeptám, má někdo nějaký dotaz k tomu, co jsem povídal? Já mám totiž pocit, že jsem to stačil říct, jo. Já jsem to stačil říct všechno. Nevím, jak dlouho mluvím, ale tak bylo by fajn, kdyby se někdo něco zeptal třeba. Se stronciem. Stroncium je prvek, který... Ano. Já se omlouvám, já vás ještě přeruším, protože se tahle přednáška natáčí, tak bych dotazy prosila na mikrofon. Jo, jasně. Jak je to se stronciem? No, stroncium je prvek, který nás jako příliš teda úplně nezajímá, ale v houbách ho není nějak významné množství. To znamená, že de facto používá se jako stopovač, protože stroncium má různé izotopy a používá se při výzkumu třeba té ektomykorizní symbiózy na základě izotopu stroncia se dá
se dá třeba zjistit, odkud houby čerpají živiny. Konkrétně třeba nějaké izotopické stroncium, izotopické složení má třeba apatit, což je minerál, který stroncium obsahuje. A na základě studia izotopů se dá potom zjistit, jestli houby jsou schopné ten apatit rozkládat nebo ne. Ale co se týče stroncia jako koncentrací jako takových, toho přirozeného, tak to je v houbách nízké. Teďka nevím, jak bych to odhadnul, ty koncentrace. A co se týče radioaktivního stroncia 90, které uniklo z Černobylu, tak to je beta zářič, to znamená, to je věc, která se nedá úplně jednoduše měřit, ale která v houbách byla jako naprosto zanedbatelná. To znamená, stroncium 90 nebylo problém po Černobylu. Jestli jste mířil tím směrem, jo. Mi dotazy hnedka dva. A sice je to taková teorie, kterou jsem kdysi zachytila, protože se práškovaly lesy. Vždycky lítali prostě nějaký letadla, nic si to napráškovali. Bylo to zřejmě proti nějakému hmyzu a výbuch čemu. A my jsme se domnívali, že potom samozřejmě to schytají ty houby. Že to potom bude asi špatně chodit do lesa a zbídat houby. Tak to je dotaz číslo jedna. Tak jo, tak já na ní asi zareaguju. Já teda nevím, čím přesně se to práškovalo, že jednak se lesy vápnějí, což asi není váš dotaz úplně, ale třeba vápnění lesů je lesácká aktivita, která má na houby relativně negativní vliv jako na jejich život, jo? Protože houby nemají rádi extrémní změny chemismu půdy. Znamená, když se popráškuje les, tak pro tu ektomykorizní symbiozu to není dost dobrý. Co se týče kovů, tak já myslím, že to žádný jako extra vliv na houby nemá. A co se týče nějakých toxických organických látek, kdyby to byly třeba pesticidy, tak to je teda věc, která je hodně mimo můj obor, ale konkrétně tady v tom úvodu, který jsme viděli, tak tam mluvil doktor Zeithama z mikrobiologického ústavu, což je člověk, který se zabývá vlastně degradací některých složitých organických látek, jako jsou polychlorované bifenyly, houbami. Houby mají schopnost tady ty látky likvidovat. To znamená, já si nemyslím, že by ty houby přecházely přirozeně do plodnic a potom škodily nám, ale je to teda můj de facto laický názor. Potom dotaz číslo dvě, což jste už tady zmiňoval. Prakticky máme v naší republice docela dost, na můj vkus tedy by, ploch chemicky znečištěných jako záležitostí, jako víme, o co jde. A speciálně třeba mě zajímá oblast, kterou jste nejmenovala, to sice je oblast Kolínsko, kde teda jsou dioxiny, jsou tam prostě různé takové splodiny z těch jako naftových produktů a podobně. A to si myslím taky, že potom teda jako si asi nasedá dolů. A tudíž já třeba osobně bych tam jako třeba ty houby nezbírala, ale pro jistotu, protože jsou tam zase různí lidi, že jo, kteří tam žijou a kteří se mě zeptají a podobně, tak jako bych jenom chtěla vědět, co si teda o této oblasti myslíte. No, to je zase, popisujete de facto organickou chemii, jo, takže to je něco podobného, jako bylo s těmi pesticidy. Jako na Kolínsku spíš kousíček dál je Kutnohorsko a tam samozřejmě byly rudní doly a jsou tam oblasti, kde jsou trochu zvýšené někdy ty kovy. Ale já z Kolínska nemám žádný jako negativní nebo jako údaje, které by zaváněly jako nějakýma špatnýma číslama, takže to vám jako úplně přesně nepovím. Ale i tak jsem ráda, děkuju. Ještě nějaké dotazy? Všeobecně se traduje, že houby pocházející z okolí silnic, dálnic, že jsou, mají hodně olova v sobě. Je to pravda, prosím vás? Není. Není to pravda z toho důvodu, že olovo patří mezi prvky, které z nějakého důvodu houbám jakoby nechutná. To znamená, ne, že by žádné olovo v houbách nebylo, houby jako nějakým způsobem to olovo koncentrují, ale ty koncentrace jsou výrazně nižší, než tady nacházíme v půdě. Když ještě existovaly nějaké hygienické normy pro olovo v houbách, tak tam myslím, že ani houby, které jsme analyzovali z Prahy, takže jako většina z nich ani nepřekračovala ten hygienický limit. Ale každopádně teda nějaké olovo v houbách je a na tom Příbramsku, kde jsou v půdách procenta olova, tak v těch houbách dosahují, dejme tomu, do 100 ppm, což už je něco, což by to jako skutečně překračovalo ten hygienický limit a jíst by se nemělo, ale je to výjimečná oblast. To znamená, olovo v houbách je a není ho mnoho.
Já ještě jsem si uvědomil, já jsem chtěl ještě vám odpovědět na tu otázku, co jste říkala předtím. A vždycky taky člověk, když sbírá houby, tak by z nich měl mít dobrý pocit. To znamená, pokud máte pocit, že ta lokalita je špinavá, tak jako není důvod ty houby sbírat a konzumovat je. Vemte si třeba v Praze, spousta lidí sbírá houby v Praze, i třeba v parcích. Praha je naprosto výjimečné město. A tím, kolik tady roste druhů žampionů. Tady rostou snad prakticky úplně všechny druhy žampionů, které byly popsané z Evropy. Hádejte proč? No, protože tady je spousta psů. Ty psy samozřejmě nějakým způsobem prostě močejí po těch parcích. Uvolňují dusík a žampionům těm dusík vyhovuje, proto tady rostou. No ale jako konzumujte houby, které, jako, o kterých víte, že vlastně jako vyrůstají tady z toho. Lidi si to neuvědomují a hlavně teda důchodci jako sedí na lavičkách a jako sbírají to, hlídají to, ale já jsem třeba už byl několikrát jako osočen, že jako sbírám houby, které jsou někoho jiného, ale to je potíž, jo, takže s rozumem a s dobrým pocitem, no. Já bych se chtěl ještě zeptat, jestli máte pocit, že vyloženě ty houby jsou akumulátory, nebo jestli to může souviset s tou symbiózou s těma vyššíma rostlinama? Jestli to třeba do nich tak nějak necpou ty vyšší rostliny? Ona je hodně věcí, které by se daly říct, já nevím, jak dlouho jsem mluvil, ale co se týče teda tady toho dotazu, tak jednak pokud budeme mluvit o prvcích jako jedraslík, rubidium a cézium, tak tam skutečně ty ektomykorizní houby mají výrazně vyšší koncentrace. A je to nejspíš důsledek toho, že to jsou houby, které se specializují na rozklad toho horninového prostředí a na transport živin do těch rostlin a do těch kořenů. A vlastně jakýsi vedlejší produkt je to, že teda to mycelium je bohaté těmi prvky a potom vyroste plodnice, která je bohatá těmi prvky. Na druhou stranu, co se týče těžkých kovů, tak je všeobecně známo, že houby, nebo předpokládá se, že houby pomáhají stromům přežít na lokalitách, kde by ta toxicita těch těžkých kovů byla příliš vysoká. To znamená, pokud máme nějaké haldy na Příbramsku, třeba ty struskové haldy, které jsou skutečně toxické, tak stromy tam rostou. A rostou tam díky tomu, že tam najímají ty mykorizní partnery a několik málo studií, které zatím jsou na to udělány, tak ukazují, že ty těžké kovy se koncentrují právě v těch mykorizních kořenech. A předpokládá se, že ta mykorýza a to mycelium tvoří bariéru. Bariéru pro přestup těch kovů, to znamená, ta houba nepustí ten kov dál a vlastně ten kov nepoškozuje to rostlinné pletivo a tu rostlinu. To znamená, ta houba jakoby chrání ten strom před tou toxicitou. Já jsem ještě zapomněl říct, když jsem mluvil o té mykorizní symbioze, tak ten vztah těch dvou organismů je obligátní pro houbu. To znamená, houba bez toho stromu existovat sama o sobě nemůže. Strom může, i když nebude příliš prospívat, když bude třeba v laboratorních podmínkách pěstovaný, tak on může růst bez té houby. Ale ta houba bez toho stromu růst nemůže a v přírodě nemáte nikdy žádný strom, který by tady tu mykorýzu na sobě neměl. Jo, takže spíš jde o nějaký mechanismus i obranej v rámci té symbiózy. Ten viděl to starý. Můžou si ty houby brát ze země i zlato? Zlato? Zlato je, no to je zajímavá otázka. Mě zlato hrozně zajímalo a tou neutronovou aktivací se dá právě úžasně stanovit. A kousíček od Prahy u Slapské přehrady je kopec. Ten se jmenuje Veselý. A pod tím kopcem je vesnička, to se jmenuje Mokrsko. A na tom Veselém kopci je v současné době největší známý ložisko zlata v Evropě. Ty zásoby tam jsou asi až 100 tun zlata je v tom kopci. A nás právě zajímalo, jakým způsobem ty houby dokážou to zlato z té půdy naakumulovat. A zjistili jsme, že úplně nejlepší houby na tohle jsou píchavky. Klasická píchavka obecná obsahuje až jednotky miligramů na kilogram zlata v sušině, což jsou nejvyšší zjištěný koncentrace zlata, které kdy byly jako v živém organismu zjištěný. To znamená, oproti rostlinám zlato v houbách je. Ale pořád je ho tam jako relativně málo. Takže
asi se zdá, že houby nebudou jako nějaká vhodná skupina organismů na to, aby jsme se s nima dále zabývali a zkoušeli vymyslet nějakou metodu, jak by mohli teda, dejme tomu, těžit zlato za nás. Ale, jo, ale určitě teda zlato v houbách je a není ho úplně málo. Tak jestli to stačí takhle. Se chtěla zeptat, jestli jste zkoušeli, jestli je nějaký rozdíl v té plodnici, která čerstvě vyroste, ta úplně mladionka, než potom po několika dnech, jestli se to zvětšuje. No, to je obrovský problém, jak tohle zjišťovat, protože my vlastně do toho systému, my ho nemůžeme monitorovat, čo? My do něj vždycky zasahneme a tím jako přerušíme ten děj, který tam probíhá. Určitě jako vliv na ty koncentrace má celá řada faktorů. Já jsem o nich tady vůbec nemluvil. Co se týče velikosti plodnice, tak já jsem to zjišťoval na několika houbách, které se daly sebrat na jedné lokalitě. Dejme tomu, že jsme uvažovali, že to jsou houby, které patří k jednomu myceliu a byly tam plodnice, které byly v různém stádiu vývoje. To znamená, byly tam mladší i starší. A my jsme teda řekli, že ty plodnice sebereme, zvážíme sušinu a že ta sušina nám bude indikovat teda to, jak ta houba je stará. To znamená, kolik vyprodukovala biomasy, to, že bude odpovídat tomu stáří. A zkoušeli jsme stanovovat ty koncentrace. A zjistili jsme, že se zdá, že to je u různých druhů různý. A většina druhů hub teda ale ukazuje to, že ta koncentrace je nejvyšší, když ta houbička je úplně malá. Jo, to znamená, ta koncentrace toho prvku je úplně nejvyšší. A potom, jak ta houba roste, tak přibývá biomasa, ale ten kov do ní teče dál, do té plodnice, tím mycelím. Pořád tam ten kov teče, to znamená, ta plodnice se zvětšuje, koncentrace toho kovu nám klesá, ale celkový množství kovu, který v té houbě je, tak to se pořád zvyšuje. To znamená, ten kov tam pořád teče tím myceliem, ale potom ten růst té biomasy už je rychlejší než přírůstek toho kovu. To znamená, proto klesá ta koncentrace. Jo? A je to takhle u většiny těch těžkých kovů, na kterých jsme se zaměřovali. Mimochodem, další vliv, který můžete mít, jsou růstové vlny. Pokud máme nějaký žampion na louce, který vytváří růstovou vlnu na jaře, v létě a na podzim, tak zdá se, že nejbohatší těmi kovy je ta první růstová vlna. A potom ty další růstové vlny už jsou zase chudší. Jo? Taky si musíme uvědomit, že když sebereme houbu a vlastně ji odneseme z lesa, takže s ní odnášíme relativně nemalé množství různých prvků. A když to budeme dělat systematicky na tom jednom místě, tak by to teoreticky v případě toho stříbra by to mělo mít jako markantní vliv, protože toho stříbra je v té půdě tak málo, že jako když budeme pořád nosit jednu houbu z jednoho místa, tak prostě to stříbro de facto ta houba vyčerpá. Jo? Ale jak říkám, je to jako s tou Schrödingerovou kočkou, prostě když do toho systému zasahneme, tak už jako nikdy nezjistíme, jak to bylo původně. V jaké části té houby je ta koncentrace největší? Výborně, skvělá otázka. Ta houba, bohužel tady nemám žádný obrázek té plodnice, dejme tomu, že ta plodnice má tady třeň, odborně řečeno, nebo nožičku, potom má klobouk a pod tím kloboukem jsou buď lupeny, anebo rourky, což je odborně hyménium, neboli teda vítrusorodá vrstva. Když si to představíte, že ta houba nějakým způsobem roste, tak ona, mimochodem plodnice hub je tvořena asi z 90% vodou. Jo, voda je hlavní složka té plodnice, jenom 10% je vlastně biomasa. To znamená, ta houba, to mycelium do té houby pumpuje vodu a ta voda se z té plodnice odpařuje. A největší výpar je na pokožce klobouku a potom hlavně v té hymeniální části, v těch lupenech anebo v těch rourkách. A to je místo, kde se akumuluje většinou nejvyšší koncentrace těch kovů. To znamená, když bychom ty houby analyzovali pěkně po částech, tak je zajímavý, že to je většinou. Takže když ta houba akumuluje nějaký prvek, třeba kadmium, tak nejvíc toho kadmia je právě v té vitrosordé vrstvě. A pokud to jsou prvky, které ta houba příliš neakumuluje, jako třeba to olovo, tak největší koncentrace toho olova jsou většinou právě v té nožičce. To znamená, on to de facto indikuje, jakoby, že ten transport toho prvku je taky omezený a že vlastně ten prvek se nějak jako příliš nehýbe v té plodnici. Jo, takže většina prvku má nejvyšší koncentraci v tom hyméniu.
Děkujeme za přehlednou krásnou přednášku. Dostal jste se hodně daleko. Čili v doporučení 10 kilo hub odkudkoliv, kdykoliv, nemůže nikoho poškodit? No to určitě ne. Odkudkoliv, kdykoliv, to pokud asi... Pokud se týká nízké radioaktivity. Jo, pokud se týká radioaktivity. No, my jsme teďka doděláváme studii, kdy jsme měřili uran v houbách na Příbramsku. Zjistili jsme, že uran do hub jako neleze. To znamená, že jediný problém je to cézium. A toho cézia bylo už v těch 90. letech v těch houbách, které se běžně sbírají k jídlu, tak relativně málo, že těch 10 kilo dneska by nemělo vůbec činit potíže. Jo, skutečně. Navíc to cézium postupně migruje půdou, váže se na půdní součásti, cézium se váže hlavně na povrch jílových minerálů, protože to kation, to znamená vlastně ta biodostupnost toho cézia pro ty houby je postupně nižší a navíc poločas rozpadu 30 let, dneska máme téměř teda vlastně jeden poločas za sebou, to znamená, ta aktivita bude čím dál tím víc klesat. Takže já bych řekl, že jako z hlediska cézia není problém konzumace houb. No, dal si sem tuto otázku, musím i říci B. Před 15 lety s vašimi učiteli Zdeněk Řanda, Honza Kučer, jsou docenti, jsme začínali s bioindikací v rámci low radioactivity. Pracuji jako lékař, teď už jsem v penzi. Všechny studie z roku 2001 v přítomnosti šéfu České geologické služby a ministerstva životního prostředí tímto se zajímající byly zrušeny. Proč? Nechám na odpovědi. Ale v této poloze obecnější úloze bioakumulátoru houby jako velice výhodných biomarkerů poškození aureoly, radiocezie postčernobylského špadu, samozřejmě dobře víte, bylo předmětem intenzivní práce například docenta Zdenka, dalších, Řandy a dalších. Vtip je, že my jsme šli zatím dál. Endokrinologický ústav má výzkum v rozsahu 68 milionů v oblasti chemokinetiky jodu a selenu. Jestliže mě tím pověřil pan profesor, který zastupuje Československo, tedy Česko v Evropské unii, tak jsme zjistili při databázi 110 tisíc, je to jediný ústav tady naproti, který tu databázi jodu má, že radioaktivní jod 131 s poločasem 8 dní zhruba se narodí na aureole radiocezia 137 teprve 10, 20, 30 let v místech. A jak tedy vysvětlíme, byla ta otázka, kterou jsem položil vašim učitelům, kteří jsou moc dobrý v INA a tak dále, že je možný, že v určitých místech, například na Příbramsku, který jste ukazoval, je až 350% nárůst mikrokarcinomu štítné žlázy. Jak to vysvětlíte? No, když vy se mě ptáte na jod, a to je ta 131, to je něco, co vlastně v houbách nemělo ani šanci se projevit, protože to je příliš krátkodobý izotop, takže tohle já vám nevysvětlím, no, ale asi máte pravdu. Já se omlouvám, já to budu muset utnout, protože nám došel čas. Ale doufám, že pan doktor ještě bude k dispozici. Jo, můžete mě třeba pozvat na oběd, já vám řeknu, co budete chtít. No, takže se zkrátka domluvíte. Já vám moc krát děkuju, pane doktore, za hezkou přednášku. Vám děkuju za pozornost. Ještě bych vás ráda pozvala do prvního patra přímo pod náma na výstavu. A doufám, že se tu třeba uvidíme i příští rok a přeji vám hezký den. Naschledanou. Děkuji.